Čau. Takže zdar, vítáme vás. A ja vás vítam u dnešného videa. Dneska si s mojím kamarátom Radkom zahráme 99 dní v lese. Jo, ale jak jsme pomále začali mluvit naraz. No to bolo vtipné. Jak si na tomto kanále nový, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček, nezabudnite budeme rádi. Kanál. Označím vám potom v popise jeho kanál, môžete mu dať proste odber. Chceme sa stať youtubermi proste. Ano. A ano, vím, tak měsíc jsem nenatáčel nám. No nie, lebo my sme sa dlho nebavili, tak sme zabudli, že vlastne máme aj YouTube kanál. Já zabil 2 králíky a mám 2 bunny food. To si robí srandu. Víš proč? Ona to moje klasa, ona zvyšuje ten drop rate. Já na to mám větší šanci. Jaj. Dobre. Jo. Ja budem ťažiť drevo, ty hele, cíl, co musíme udělat na začátku, rychle natěžit 1 miliardu dřeva, aby jsme si udělali ten level 3 oheň. Aha, dobré. To je důležitá věc. Ja by som potreboval mať kámo ten veľký, ten baťoch, ten... Nejlíp Giant, ale ten asi nezískáme, no. Prečo? No, protože to je hodně těžký. Kdyby to úplně teďko nezískáme, to velmi potrvá, no. Dobre. Dobre. Hoď niečo tam. Okay. A do komentára napíšte, že typnite si, že koľko tu dní prežijeme. Ano, já jsem přežil nejvíc 51 dní. No ja len pár dní, lebo ja to hrám len krátko. Já jsem jednou hrál solo a přežil jsem tam 31 dní a už jsem zachraňoval poslední dítě. Hele, co to já? Ono se to no tam to je farma. Ne, to je coin a on tam byl takový coin a on se divně lesknul a já si myslel, že to je nějaká věc divná. Chodí rýchlo a božno. No zatiaľ je všetko v bezpečí. Já nejsem v bezpečí. Já nejsem vůbec v bezpečí. Jak je na tom náš oheň? Má level... Jo, má 3, má level 3. Dobre. A hele, teďkon, tvůj úkol. Musíš na farm jenom těžit dřevo, jo? Dobre. To je prostě důležitá věc, dřevo. Proto musíme si udělat i pár železa. Tak, teď nevím kolik, ale pár železa. Aby jsme si udělali jakovou věc, kde budeme těžit dřevo, sbírat berýsky do pytle a takhle. A my z toho budeme pak dostávat, že jo, tamto, budeme z toho dostávat palivo. Za každý jedno, z berýsek i. Aha. A to se nám bude hodit, aby jsme získali maximální oheň. To jsem udělal v tom solu, kdy jsem hrál včera. A ľudia, ešte pripravujeme také jedno video, že budeme natáčať takú hru, že Build a Plane. Ano. Akože my sme to akože už sa snažili včera natočiť, ale nevyšlo nám to proste. Mikrofon. No mikrofon, no, mikrofon. To jsme dneska nastouvali. No proste sme to nemohli to video zostrihať, lebo mikrofon bol zlý, tak nevadí, no snažili jsme se, no. Takže uvidíte už naše lietadla, jaké už máme. Ano, já už jsem to hrál víc než on, takže jako já už jsem v tom docela dobrý. Včera večer jsem to taky hrál a jako to moje letadlo už jede 700. No moje jde už 300 něčo. 360 už. Tak to jede úplně stejně jako moje bez toho Včka. Dnes je tu ten týpek, čo potrebuje bunny food. Dáme mu bunny. Dáme mu králíka. Ona dělá bunny. Vem si. Co si vezmeme? Zoberme si ten baťo, ne? Ano, ten je nejlepší na začátek za mě.
Lebo to môže dať strašne veľa vecí. Ano. Takže potřebujeme tohle, bez toho to jako bude hodně těžký. Dáme třeba sem. Teď potřebujeme tohle. A potřebujeme 15 dřeva, 10 ironů a pak budeme potřebovat bobého 12. Takže těžíme dřevo. A proskouváme. Ľudia, my to strihneme, lebo zatiaľ sa tu nič nedieje. Až sa tu bude niečo diať, tak sa vám ozveme. Já právě mě nahání tenhle jelen. Jo! Pomoc! Ten dom je tuto, musím ho ísť zobrať. Já! Tak ten dobře běží. A už som ho našiel, dom na strom. Jo, už máme i irony. A ja ho mám. Jo, tak pojď rychle. Ľudia, už sme akože, čakal som, že prejde ďalší deň a už za mnou ide monštrum. Jo, nějak tak no. Za tu dobu som našiel revolver. Hoď sem ten iron a já jsem našel bandáž. Flashlightu, toho jsem našel ještě, když jsem natáčel. Zabudol, že ono tu ešte uhlie. Tak, ukaž. Dáme to tu. Uhlie dám takto tu. Dám to tady. A vy, hele, teďkon budu oslovozovat ty děti, jo? Dobre, musím počkať, až prejde deň. Všechno prostě, hele, ty těž dřevo a dávej to do té věci a já jdu zatím oslovozovat děti. Ty, nenáhodou železo? Bobe, ale teďkon hlavně to dřevo, jo? Tak drva, ty kukušak máme strašně veľa. Tak kam to neví, že my budeme potřebovat mnohem víc dřeva. Ale já už mám 12 dreva. To je málo, to nestačí. No už mám 15 a ještě 3. Ty kukušak. Hodně, no. Já už budem za chvilku hungry. To já už byl, já jsem se nadělal jednou. No však ty moc sprintuješ. A ty ne? Takže já jsem našel wolfpelt. Takže jako vždycky tak to drevo mám hodit tam do toho pracovného stolu, že? Ano. Já víš, že jsem to včera hrál sám. No. Ono na na druhém dní, že jo. Prostě klasika, že jo. A mě to tam ukázalo, že jak se tam klanějí ty divný lidi k tomu jelenovi, jak je v jeskyni. Je to divný. No je to divné. Až moc divné. Kamo, našel som, že by to pre Slovákov cintorín. A otváram truhu. Kamo, mám dobrú sekeru, kamo. Já! Jupia! To se pro tebe hodí, protože ty jsi hlavní těží z dřeva, že jo? No. Takže pro tebe... Minecrafťák som. Jo, Minecrafťák, jo. Minecrafťák. Zo mňa bude Minecrafťák. A s tebou neviem čo bude, zo mňa bude Minecrafťák, lebo ťažím drevo. Do mě bude PvPčkar. No keď počkej, čo som dal zobral? Obsíkové, poté sem oba dva a poté. A jdete na sekerku. Dobre. Půjdete do ohně! Jo! Čo? Čo sa deje? Je tady nahání vlk. I pojď mě pomoct. Pojď mě pomoct, prosím. No... Ja ty si v tých hentých dom... Dobre, ale... Chcem. Dobre, už idem za tebou. Ale tu je vlk. Bacha, tu je hafo, musím ísť ďalej. No u mě taky. No a ja som hladný. No a já taky, jo. Pojď prosím za mnou. A za chvíľku začína noc. No ano, pojď rychle za mnou právě, že? Tak ja už som tu. Kámo, tu čo? Tu trénuje LeBron James, či čo, kámo, keď je tu basketbal. Basketbalový koš. O teba naháňajú vlci? Zabij ho. Jelej, zabij ho. Zabij ho. Kurník. Mám ho. Vem ten klíč. Ten klíč vemu. Áno, hrecky. Dej to tam, já vezmu to jídlo do pytla. Pojď rychle, vezme to dítě. Kámo, čo ideme si z neho urobiť, kámo?
O meletu, či čo s neho ideme robiť? Ten nám bude zdvojnásobovat no, to nám k něčemu je, no. Počkaj, veď ja si potrebujem otvoriť truhu. Ale ja si zomrem od hladu. Dělej. Nie? Dokiaľ ja umrem od hladu. Ja nenájdem borovky, čučoriedky, tak som kúp. Dokeľ! Kámo, ja musím ísť rýchlo domov. A mám pocit, že za mnou ide ten mutant. A som doma. Jedlo. A máš tu stejka? Mám. Pravej je tenhle. Počkaj, jak sa nemýlim, by to malo byť trošku málo, no. 3 náboje. Ukaž, jak na tom Kámo, dřevo. je? 24, jo. To je dobrý. Něco s toho uděláme. Tak, Kámo, teď. ja by som tu medveďu pascu dal niekde inde. Ty pasti? No, dobre. Ty, kámo, ideme urobiť farmu. Ano, teď budeme mít farmu, protože oni tam můžou vyrost dýně a ty ti dají skoro úplně plný, když máš 0. A ja som česká Kámo, ja idem za nejakým detektívom, kámo. Detektivo. No, ale naháňajú ma Ne, tuhle noc se něco stane. A já vím, co to je a nelíbí se mi to. niečo to bude blbé. Nebude to nic hezkýho. Už to vidím. Kraken Kid, kámo. No, Kraken Kid, to není problém. Ja idem za tým detektívom. Detektiv je Troma k ničemu. nábojmi. 3/6. Ja sa vyhnem. Lebo ja sa bojím, že potom budem závislý na hafo. Ti bude nahánět, co? Ešte vlastne. Prostě, že pojďem, já udělám ham a nebudeš. Pojný, ja vás... Já vzal 15 Kámo. mrkví. Boris, daj mi niečo. Je na konci, jak zabijeme ty medvědy, z toho bude jídlo, jak nevím. Toto nemá nič dobré. Čakal som, že niečo budeš lepšie predávať a nie takéto No, víš, kolik na to stačilo mrkví? Koľko? 15. Kámo, našiel som nejakú budovu v skale. Obídem hafanka. Kámo, tu sú opustené doly. Fakt? Jo. Hej, ty Ival? opuštěný doly, tam jak jsou ty 2 vagóny ještě víc dole, tak v tom taky je uhlí, jo? Ja viem, ja ich tam vidím. A je tu ešte nejaká česká. Seedbox, kámo. Box of seed, kámo. Yes, kámo, budeme pestovať. Jo, já jsem dostal taky good eggs. A old radio a šroubík. Kámo, mám benzín, ale počkaj, ja musím ešte rýchlo zabrať. Máme Dokiaľ? benzín, máme benzín, Máme benzín, máme gas, robím love, robím cash. Kámo, ja musím ísť rýchlo domov. Až keď bude nostať ľudia, tak sa vám ozveme. No, já to budu asi natáčet i teď, protože nám se furt něco děje. No, mne ešte nič, tak asi až keď bude noc a sa bude niečo diať, tak sa vám zase ozveme. No, tak asi netreba, lebo už niečo tu ide. Bude No, noc, tak to... to znamená. Kámo, mě padl už po druhý kucák. Dobre, mám benzín. Dobre, hodil som to ako palivo. Dobre, kámo. Ja to mám bognuté, kámo. Ele, u mě jde týpek s vosekem. Já! Čo sa deje? Já se na něj koukám a na mě vyběhne vlk. Kámo, počkej. Animácia. Jaj, to sú... Ja, tohle to... Tady. Tu si. Tady.
Čauky. No tady... No co zůstane. Můžeš ma naháňať? On ma nechce naháňať, kámo. Pomoc! Pojď do těch trapák! Pojď do trap! Ja Jo, som nula na ty dvě boku. trapy je zabijou na one hit. Čo? Ty dvě trapy je dají na one hit. Pojď, rychle, naveď sem. Nice, už nie ste taký silný. To nebyli nikdy. Oj, No co? dobre, pozbier. Hodíme, spálime. Dáme preč dôkazy. Zbavíme sa dôkazov. Toho mi ešte nechaj, kámo, to je Fero. Fero zo školy, nemám ťa rád. Poď sem. Fero. Ferda. Kam ten mutant zmizol, kámo? My potrebujeme nájsť niekde UFO. UFO už není, mám pocit. Tam tu by sme mali jediný deň, kedy sme... Kamo, ty Ukaž. Kamo, máš ešte jedno. Já mám speed. A ja chcem wolf pelt. Ale já jsem Ale si já to našel, úplně- já jsem pár vlků zabil a ono to padlo. Ukaž. Takže on přišel a flower. Jo. Aha, chápím. Musím teraz zabiť akože vlka, hej, aby... Ne, Teraz musím... ty teďka musíš těžit dřevo. Dokiaľ, počkaj, ja tu fajtím s vlkom. Jo. A, smola. Hele, já budu ten, co osvobozuje děti a ty budeš ten, co bude těžit dřevo. A pak, až osvobodím všechny, tak budu těžit dřevo taky. No ja najprv nazbieram potravu a posadím sa, že mám málo jedla. Potrava. Dobre, už máme pár... Máme youtubera Stejka, tak Počkaj, tu máme vlastne originál Stejka. Dobre, ľudia, napíšte do komentárov, ako by sa volal tento Steak. Dajte mu meno a toto bude naša legenda. Yeah, legenda Steak. Legenda Steak. Ja teraz musím nájsť maličké... Á, tu je strom. Ale, no. Jdi tady. Blbě. Hele, co pak jsem to našel? To není vůbec hezké. Čo si našiel? Takovou věc, kde tě Vážení? zabijou. Ja, ty si našiel len tú vecičku. No ano, do ty No nehodlám. tak no, to je... A ja som našiel zase šmoulý dům. Zase šmoulý dům, jo. Já mám rifle. Ty máš rifle? Jo, já jsem ji tu našel. A prosím, že tam bude ešte jedna. Ne. Ja idem za tebou. lebo Jenom, ja že to prosím, že tam bude ještě jedna a já. Ne. Prosím, nech tam bude ešte jedna a ja chcem rifle. Není tam žádná. No tak mne. Však tady to som šiel. Tak asi ráno. Mi sa zdá, že tady to som... O nie. Oh, No prečo ma naháňa hafo? Haf. Tam mě už po třetí padl gusák. Do keľu ja. Mňa zabije hafan. Já tady z okna vyhodil, kámo. Já z okna jsem vyhodil tamto. Ty kokos, Guca. kámo, ja som vošiel dovnútra. Tam se neměl chodit. On zase běží za mnou. Tak ukaž se. Bom. Kde si? To uvidíš, já svítím. Ja nevidím, kde si, kámo. Ja umrem asi. No prosím, až ma to nič nevystraší, kámo. Je to v klídu. Je náboj do revolvera. Ježi, to sú náboj do rifle. No ja už som hladný. A moja bejska je až úplne... No, tá bejska je tu hneď. Dobre. Ty čo si? No, kde si? Tak ty si celou dobu na bejske. No celou dobu, já jsem tady teď přišel.
Ty čo si to tu kúpil? Mrazák máme. Mrazák, hej? Kde mrazák máme? Kde to tu? Já to mám drevo. Potřebuješ ještě drevo? O jo, dřevo se hodí vždycky, takhle. Dřevo potřebujeme furt. Jo, přesně 10 vystočeno a už nemáme žádný. Počkej, já můžu to spálit? Počkej, vlastně já jsem hladný. No to jsi chytrý. A já jsem tu celou dobu šel, aby jsem se najedl. Jo! Konečně. A nežer to! Jestli tě napadne to sežrat. Jo, kukuřice můžeš žrat, jo, ale ty mrkve ne. Tohle, hele. To uděláme tohle. A hele, co se stane. Hele, kolik paliva přibylo. Počkej. Jenom z těch mrkví. Ty koko. Počúvaj, nevšimol si už niečo? Co? Nezdá ti, že toto video už je nějaké dlouhé? Čekej. No, hele, tak tohle video bude asi takový delší, no. No to bude dlouhší, ale hlavně by nám to šlo nahrať. Jako, my to trošku sestříháme, takže trošku kratší to bude. No, bude kratší, takže neuvidíte nějaké momenty možno. A keby ste chceli, tak vám ukážeme celú verziu. Vydáme vám tu sestříhanou ale hlavne sa prichystáte, hlavne si prosím majte pevné nervy, lebo to vás bude tak nudiť, že budete mať chuť zobrať ten telefon a vyhodiť ho. Tak prosím, nebuďte takí, buďte dobrí. Proč prostě stojíme na bejsce a nic neděláme? Já vlastně no. My stojíme na bejsce a stojíme tam prostě nejbeme se nic, nezájem. Kamo, ja by som urobil, kamo, neurobíme steny? 12 dreva potřebujeme. Ne, stěny ne. Stěny jsou dobrý až na potom, prostě, když chceš přežít co nejvíc dní, což pro nás není priorita. No, a já chcem prežít čo najviac dní. No ale důležitý je 99 a nejdřív musíme mít zaručený jídlo a takovýhle věci. Tak ty sbíraj jedu a sbírám drevo, já jsem. Já sbírám dřevo. A já? No tak budeme oba sbírat všechno. Ty vole, to mě Minecrafták. Tady je nějaký zaseklej sapling, no dobrý, už se odlagl. On prostě on nešel, on prostě jakoby fakt, že nešel zasadit, ale pak se to nějak odbuglo a šel najednou. Daj. Šel na ten make me. Ja nebudem sa vyjadrovať, čo som povedal. Dúfam, že to na tom videu není počuť, čo som povedal. Idem na bejsku, už mám... Ja by som akože... Ja budem ani zbierať drevo, ty budeš zbierať ham. Tak proste. Zájem. Tady si tady běhá a sbírá berýsky v klidu a mrkve. Já vidím toho mutanta. On běží za mnou. Jde v klidu. Klidu. Já když on za mnou běží. Kamo, wow. Strašidelný. Bombí. Wow, bojím sa. Bombí. Dobre, valíme. Tak ukáž. Máme viac. Ale. Ty chceš urobiť level 5? Ano. Kamo, level 5 to nám, aby to bylo dlhšie, že? Ne. Co to bylo? No nic. Hele, ty sbírej dřevo na tohle a já sbírám dřevo na tohle, jo? Takže já mám drevo sbírat na čo vlastně, já jsem nepozeral. Na tohle sbírej dřevo a já sbírám dřevo na tohle. Dobré. Nikdy si neměl jít blízko. Obony a bílá, toboriba tobora.
Ukaž kompas. Jo, tam se bude hodit kompas, no. To dítě je tam tudma. Jaha! Tak na to další dítě bude muset mít 5. Do keľu naháňam a hafa. To je blbá. Počkej, vieš čo, ja mám naboje. Ne! To není dobré. Prečo? A hádej. Čo? Oheň. Nie. Tam ty to budeš mať blbe, ti vravím. Ty to budeš mať blbe. Ja potrebujem ešte, ty kokos, ešte 2 stromy. To je možný. Tak budeme mať modré drevo, no. Jo, i modrý dřevo tam můžeme dávat. Je to dobré. O ja. Máme to na 500. O ja. Ja som počul, že to je na 500. To ani nejde. Kdyby tě zajímalo, maximálně je 6. Kámo, to vyzerá mega luxusne. Ten oheň? Hej, ten oheň. To nevíš, jak vypadá 6. Kámo, poď sem na bejsku a pozri sa. Nevíš co? Trošku dosť dreva. Chceš vědět, co se stane? Čo? Čo si vykraftil? To čo je? Ty si vykraftil ďalšie políčka. Ano, oni jsou fakt důležitý. No, aby sme mohli pestovať mrkvičku pro zajíč. A víš co? Aby sme nedopadli s okuliármi. Teďkon musíš udělat krok vpod, takže 15 dřeva. Jenom jeden plný pytlík dřeva potřebuješ. Jaj. A do toho pak vždycky dáme 3 mrkve a z toho získáme 1 polívku, která je extrémně dobrá na jídlo. Jdu mezi tím. No, že mám naboje do revolvera. Našel som lietadlo, kamo, našel som lietadlo. Jo, a co tam je za Česku? Není tam ta ruby česká? Neviem. Jak vypadá ta česká? No je tam ta klasická. Je tam červená taková? Nie, červená tu není, to je tá len tá klasická hnedá. Tak no. Ta červená, s tím může padnout asi nejlepší zbraň ve hře, která one-shotne prostě toho alfa vlka. Prostě, hele, alfa vlk. One shot. Kámo, víš, co se stalo? No. Já se kouknu na ty pasti a on se nám tam chytil králík. GG. Ona je jedna zaklapnutá, protože se tam nám chytil prostě králík, tam proběh asi někdy. Ešte, kamo, ja potrebujem ešte naťažiť drevo. A idem rýsko po drevo. Tak ten... Hele, den 11 a to máme jako... To bude dlouho. Mega dobré urobené. To bude hodně dlouhý video. Až po jaký deň? 99. Jaj. Ale jako my pak získáme víc těch kidů, že jo? Takže budeme ty dny mít To musíme rychlejší. rozdeliť na časti, ti vravím. Ano, takže hele. Tohle z toho uděláme část 1. Ta vyjde asi ještě dneska. Táto časť vyjde ešte dneska. No, takže Potom mějte se dobře. Mějte se dobře, zítra vyjde druhá část. Áno. Za... Pozdravujte mamu a my sa